Silnice 1/55, stavba Břeclav, obchvat. Břeclav je okresní město ležící na řece Dyji, jehož bohatá historie sahá až do pravěku. Blízkost lednicko-valtického areálu i množství vlastních pamětihodností dělá toto město turisticky atraktivním cílem. Břeclav je i významným železničním uzlem. Kříží se tu první a druhý transitní železniční koridor. Toto jihomoravské město je také důležitou silniční křižovatkou. Východně od Břeclavy vede dálnice D2, která se zde kříží se silnicí 1/55, vedoucí od hranic s Rakouskem přes Uherské Hradiště do Olomouce. V Poštorné se z této komunikace odpojuje silnice 1/40, která vede do Mikulova. Důvody pro výstavbu obchvatu jsou tedy zcela zřejmé. Hustá transitní doprava na již zmíněných silnicích 1/40 a 1/55, které vedou středem města. Místní doprava, která ke spojení obou částí města může využít jedinou možnou trasu, jediný most přes odlehčovací rameno řeky Dyje. V letních měsících hustota dopravy vzrůstá i kvůli turistům, kteří přijíždějí do tohoto kraje. Nejhorší dopravní situace je v úseku, který místní obyvatelé nazývají mezi kostely. Po pojíždění v dlouhých kolonách za kamiony připojení z vedlejších komunikací je téměř nemožné a k tomu hustý cyklistický provoz. Tak to vypadá každodenní dopravní situace v Břeclavi. Není tedy divu, že průjezd městem, který by zabral jen pár minut, se může protáhnout i na desítky minut. Část silnice 1/55, kterou vám představíme v naší vizualizaci, je řešením této problematické situace. Nový jihovýchodní obchvat města Břeclavy tvoří úsek silnice 1/55, který je dlouhý téměř 9 kilometrů, a úsek silnice 1/40 o délce téměř 2,5 kilometru. Obchvat je pro výstavbu rozdělen na 3 etapy, které mohou být uváděny do provozu i samostatně. Pojďme si nyní obchvat města Břeclavy podrobně představit. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Stavba začíná v ose stávající silnice 1/55 asi půl kilometru od hraničního přechodu do Rajntálu, poblíž čerpací stanice. Levým obloukem se od původní silnice odklání a mostem překračuje železniční trať na Znojmo a sezónní turistickou trať Břeclav-Lednice. Trasa přechází do pravého oblouku a obchází areál továrny Fosfa. V těchto místech je navržena křižovatka, která na novou komunikaci připojuje přeložku silnice 1/40. Ta začíná na stávající silnici 1/40 a odpojuje se v prostoru hájenky a pravým obloukem se vyhýbá zahrádkářské kolonii. Stávající komunikace bude připojena na novou přeložku. Trasa křižuje polní cestu, kterou přechází přesypaným mostem. Přeložka pokračuje levým obloukem a obchází výrobní haly PKZ Keramika Poštorná. Následuje most přes místní komunikaci a železniční trať Břeclav-Lednice. Za mostem je navrženo mimoúrovňové napojení páteřní komunikace budoucí průmyslové zóny. Trasa přeložky 1/40 pokračuje 500 metrů přes zemědělské pozemky a končí v již zmíněné křižovatce, a to napojením na přeložku silnice 1/55 poblíž továrny Fosfa. Za areálem Fosfy
Silnice 1/55 křižuje ulici Hraniční. Pro větší bezpečnost chodců a cyklistů bude jako součást křižovatky vybudován podchod pro pěší. Za křižovatkou nová přeložka pokračuje k odlehčovacímu ramenu řeky Dyje, které překonává nejdelším mostem této stavby. Mostní konstrukce je spojitá betonová, o 7 polích, celkové délky 219 metrů. Trasa dále protíná porosty lužního lesa a mimo úrovňově křižuje lesní cestu a koryto Mlýnského náhonu. Železniční tratě Břeclav-Bratislava a Břeclav-Vídeň trasa překračuje mostem s nosnou konstrukcí s předem předpjatých tyčových prvků se spřaženou železobetonovou deskou o 6 polích, celkové délky 168 metrů. Nový obchvat pokračuje přes zemědělské pozemky k řece Dyji, kterou překonává mostem o 3 polích, celkové délky 132 metrů. Trasa podchází přeložku účelové komunikace k Pohansku a přimyká se k železniční trati Břeclav-Bratislava. Následuje mimoúrovňové křížení se silnicí 2/425 Břeclav-Lanžhot. Za křižovatkou linie stavby levým obloukem obchází zahrádkářskou kolonii a překračuje několik místních vodotečí. Obchvat dále pokračuje v přímém směru přes zemědělské pozemky a přechází místní komunikaci a železniční trať Břeclav-Přerov. Trasa překračuje mostem s nosnou konstrukcí s předem předpjatých tyčových prvků se spřaženou železobetonovou deskou o 3 polích, celkové délky 76 metrů. Za mostem se trasa stáčí do pravého oblouku a v blízkosti dálnice Brno-Bratislava se napojuje na stávající silnici 1/55 Břeclav-Přerov. Hlavními důvody pro výstavbu obchvatu je snaha o zlepšení životní úrovně obyvatel Břeclavy, kterým hluk, exhalace a kolabující doprava znepříjemňují každodenní život. Obchvat také umožní mimo jiné přímou obsluhu jihovýchodní průmyslové části Břeclavy a je podmínkou pro možnost vybudování veřejného logistického centra při železnici ve Staré Břeclavi. Dále zajistí možný rozvoj průmyslové zóny v Poštorné. Realizace bude tedy velkým přínosem nejen pro řidiče, ale zejména pro místní obyvatele. Odklon tranzitní dopravy z centra města prostřednictvím nového obchvatu zajistí vyšší bezpečnost provozu i kvalitnější životní prostředí. Centrum města po dokončení obchvatu by mohlo vypadat právě takto.